v Sušici je nějaká mrtvá žena. A na co tady podle vás zemřela? To teprve uvidíme, teď bych hádal. Vyzerá to na dokonalou vraždu. Bohužel dostáváme se k případu dost pozdě. Ale jej tým. Takže je to takový trochu vyjaslej případ. Přece len najde nějakou stopu. Vy jste se stýkal s Alenou Lukešovou? Proč se na tohle ptáte? Máme k tomu důvod, odpovězte. Polície Modrava. Už teraz na Vojo a v útorok o 21.50. Na Markíze.